Strana 14, cvičení 5, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohu, přečteme si Ropný tanker přepravoval ropu v hodnotě 60 milionů amerických dolarů. Jaká byla cena této ropy v českých korunách při kurzu 25 korun za jeden americký dolar? Hmm, to by je zajímavý. Takže co vím? Vím, že jeden americký dolar je 25 korun. A já chci vědět, kolik je 60 milionů amerických dolarů, kolik je to korun. No, tohle bych měl vypočítat jak když... Jo. To musí vynásobit násobit 25. 1 dolar, 25 korun, takže tolikle dolarů krát 25. Takže já si to napíšu. 60 milionů krát 25. No, tak to asi budu muset 25 pěkně rozložit na 25. A nejdřív vynásobit 20 a potom vynásobit 5. Takže 60 milionů krát 20, 6 krát 2, 12, ale pozor, kolik nul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. Takže to je vlastně 1 miliarda 200 milionů. Pane, toto narůstá ta cena v korunách. A teďka plus. 60 milionů krát 5, 6 krát 5 rovná se 30. A ještě tady za těch 30 ještě tady těch 7.0, takže takhle 300 300 milionů. Takže 1 miliarda 200 milionů plus 300 milionů to se rovná 1 miliarda 500 milionů korun. No, to je pěkná teda hodnota. Nesek jsem se? No ne? Opravdu, takže při kurzu 25 korun za jeden americký dolar byla cena ropy na tankéru 1 miliardu 500 milionů korun. Nepředstavitelná částka. Tak jo, tak takovýhle čísla můžete počítat taky. Zkuste vymyslet nějakou podobnou velikánskou slovní úlohu.